Čau lidi, já jsem doktor Loki Gabanska, vítám u dalšího videa a dneska je to vlastně tady taková reakce na jednoho menšího youtubera, má 8 odběratelů, takže jdeme se na něho podívat. Už. Takže pojďte dneska tam prvního dílu top 3 ježení já ve dvoru. A já víte, já se nemůžu lajtce. Počkat. Light.cz, to mi něco připomíná. Nejsou to, není to blesk? Já nevím. Ale už to tak vypadá hodně divně, vypadá jako Míša. To bude Míša 2.0. Takže sorry, že mluvím až tak moc nahlas. Já se to budu snažit nějak udělat normálně, jo? Ale jdeme dál. A ty kam zatím? Teď já vám ukážu nohu, já nahoru. Tady to nahoru, ale... Takhle. Viděli jste ten crash? Ten byl libovej. Jdeme dál. Teďka bude, jak se jezdí dolů. Kámo, libově děláš ty videa, já sám bych je takhle nedal. Určitě pokračuj. Ještě kapuje na 2, 3. Teď je poslední. Teď bude na hry nahod. A odlužel. Slyšíte, jak se tam ten kameraman zasmál? Libovej crash, kámo. Tohle díl je u konce. Doufám, že se vám líbil. Dejte mi like, nebo odběr, nebo dislike. Nevadí, dejte komentáře, napište, jaký má se jaký napřít. S někým, třeba s někým video, co Minecraft. S někým. A doufám, že se tenhle video dobaří. Děkuji za odpověď. Mějte se krásně. Minecraft, ten ještě někdo hraje. I hned mu tam hodíme ten dislike, ať bude chlapeček, ať bude rád. Jo, a taky se divíte, proč tam mám všude Oma David Biba video show a pak v dalším videu, které si možná rozbereme někdy, tady máte, dole máte na něho odkaz. Ale klidně se teď můžeme podívat na jeden jeho název, teď ho tady máte. Nedělní blbosti, E má být s háčkem, nedíl. Tam nemá být D s háčkem, tam má být E s háčkem, ale v pohodě, což je. Wow. Gratuluju, chlapče, pokračuj. Ještě kapuje na 2, 3, takže já se s tebou loučím. Budu rád, když zanecháš odběr, like, popřípadě zvoneček. No a zatím čus.